Dobrá, moje jméno je František Udrna, jsem ze společnosti Outlift a to je tohleto logo. To druhý logo, to je Tilit, to je moje firma. Ta moje se věnuje realitám, Outlift se věnuje kryptu, kde děláme různé tokenomiky, nastavování, aby to dávalo smysl a tak. A s tím, že jsme věřící, takže se snažíme o to, aby ve všem byla provázaná integrita, aby prostě to nedopadlo tak, jak nemá. Takže to je tak něco o mně. Počkejte. Tak, teďka jsme tady na prezentaci o realitách a kryptu. Já nevím, jestli vás vůbec zajímá reality, protože to takový zvláštní téma na kryptoprezentaci, nemovitosti, něco takového hrozně standardního, usedlýho, pomalýho, nevím. Je tady někdo, kdo nějak pracuje s realitama, s nemovitostma? Někdo, kdo má nějakou zkušenost? A jsou tady nějaký lidi, kteří by do toho investovali rádi do nemovitostí nebo nějak přelejvali kapitál? Pořád stejní lidi, trošičku občas jiný. Takhle, u těch nemovitostí jsou určitý specifika. Ten trh je výrazně pomalejší než v kryptu. Ty procesy jsou především výrazně delší. Není to jako, když si pošlete peníze v kryptu, to, abyste se dostali do těch nemovitostí k tomu vlastnictví, to přece jenom trochu trvá díl tady v České republice. Já jsem tady zmapoval nějaký realitní proces, který je tady v Čechách a potom dál tam proberu v té prezentaci nějaké možnosti, jak to funguje v zahraničí a další možnosti, co se s tím dá dělat, jak se s tím dá v kryptu pracovat a něco v tomhletom smyslu. Tady mi nabíhá nějaká věc skrytá, dobrý. Takže tady je takový úplně obyčejný realitní proces, který zažívá každý makléř, když prostě spojuje strany kupující a prodávající. V tom realitním procesu proti historii už to není jenom o tom, že by ty lidi se potřebovali jenom najít a jenom, že někdo něco chce prodat a někdo chce něco koupit. Legislativa postupně nám do toho dává různé políčky, ty jsou stejný, ale i v kryptu je to většinou AML, to je vlastně legislativa proti praní špinavých peněz. To znamená, že když najdeme nějakého kupujícího nebo i prodávajícího, tak musíme prověřovat, teda, jak ten majetek získali, jak to, co chtějí prodávat, jak se k tomu dostali. A u těch kupujících zase ten zdroj těch peněz, protože ty peníze, jedna věc je, když se někdo myslí, že má peníze a může něco koupit, to může být pravda, ale musí projít nějakým procesem, což je přesně to, co lidi v kryptu moc nemají rádi, povětšinou se snaží, aby to bylo anonymní a takovéhle věci. V realitách tohle toho neplatí. V realitách je tam tenhle ten krok už povinně vložený pár let. Předtím proběhla další legislativní věc, která byla potřeba a kterou jsme si vyžádali v Evropské unii, to bylo GDPR, takže vlastně realitní makléři vlastně nejdřív, já nevím, jestli pamatujete, někdy začalo GDPR, kdo jste z těch realit, pamatuje to někdo? V jeden okamžik jsme lidi v realitách si nesměli pamatovat ani e-mail, ani telefon po nějaký měsíce, nesměli si pamatovat vůbec nic a pár let na to najednou začala legislativa s AML, to je vlastně proti tomu praní špinavých peněz a najednou musíme dělat kopie občanek, různých dokladů, prověřovat všechno velmi přísně, což je vlastně úplně proti tomu původnímu nařízení, takže jsme v takovémhle pozici. Potom dál v tom procesu, už tady vlastně v tomhletom mezičase, v tomhletom rezervaci, když pokud to chcete prodávat za krypto, tak už ta rezervace může být vlastně součástí nějaký budoucí smlouvy kupní, v ní zaintegrovaná, takže tam si už můžeme vymyslet, jak bychom to chtěli ty aktiva převádět, jak bychom to chtěli přelejvat, jak s tím budeme pracovat. V tom procesu dál je podpis kupní smlouvy a nějaká úschova, která takhle nějak pokračuje, a kdy vlastně už ty lidi si konkrétně vyjmenují, co jak bude, podání na katastr, převedení. Tohle to jsou jen takové shrnutí, já to tady teďka trošičku rozeberu. Dohodnutí podmínek prodeje. Jak jsem tam naznačil před chvílí, hodně realitek dělá to, pokud akceptuje Bitcoin, že bere, nebo Bitcoin, nebo různý altcoiny, Ethereum, to je jedno, že jenom ten rezervační poplatek bude akceptovaný v těchto těch měnách. Proč? Protože nejčastěji to bývá jejich odměna, je to pro ně nejjednodušší a můžou říct, že jsou crypto-friendly.
tam musí řešit teda ten okamžik fixace, kdy se to zafixuje, jaký bude kurzový riziko, protože jedna věc je to zafixovat při nějaký hodnotě, ta rezervační smlouva bývá třeba na 2 měsíce nebo na měsíc, podle toho, čím se platí. A prostě ty strany si to musí vymezit, kdyby nedej bože nedopadlo třeba ten prodej, co se vlastně bude vracet nebo nebude. A tak, to je v té smlouvě všechno nastavené. Volba úschovy prostředků, pokud se jedná o ten rezervační poplatek, nejčastěji to bývá na účet toho zprostředkovatele, pokud si tam vymezí, že se celý ten transakce provede v kryptu, tak by se mělo vydefinovat, kdo to bude uschovávat, jak se s tím bude pracovat a tak. Většinou jsou to advokátní kanceláře, kteří podporují krypto, kteří jsou ochotní s tím kryptem pracovat. Ostatní podmínky jako fiat při platbě lhůty, to je vlastně definovaný to, že v té rezervační smlouvě nebo v té budoucí smlouvě kupní si definujete třeba okamžiky, kdy tu nemovitost budete moct převzít, protože ta nemovitost, vykupujete nějakou věc, ale nekupujete ji jako na papíru, jako když si kupujete nějaký NFTčko s obrázkem. Prostě rádi byste se do toho fyzicky dostali. Budete to chtít definovat taky to, když si na to vezmete úvěr, na tu nemovitost, a budete platit třeba jenom tu rezervaci v kryptu, jestli ten úvěr, že s tím bude muset být spjatý to, že prodávající bude ochotný akceptovat tu zástavní smlouvu dát na katastr, že se vám nezasekne v nějaký okamžik. A jsou tam takovýhle momenty. V ten druhý okamžik, podpis kupní smlouvy a úschovy, tam se tyhle ty podmínky rozepisují více. Byli tady před mnou přednášející, kteří byli právníci, kteří rozebírali, že zákon, pokud vyžaduje písemnou smlouvu, písemnou formu, tak to většinou považuje, že to je za důležitý. U nemovitostí, jakožto u některých specifických oblastí, nestačí jenom písemná forma, je potřeba mít ověřený podpisy podle českého práva, což se teďka zmiňuje jenom český právo, protože se budu bavit i o věcech nejenom tady na území České republiky. Jsou tam prostě určitý specifika, který je potřeba dodržet. Proto, kdyby si to někdo chtěl dohodnout, tu smlouvu může sám, nemusí k tomu používat žádný právníky, žádnou speciální kancelář nebo někoho specifického, ale nesmí opomenout i některé momenty. Dokonce některé katastrální pracoviště, ačkoliv by měly jednat všichni stejně, jenom na území České republiky se bavím, tak na jednu listinu dokáže být, na jeden vstup dokáže být dva typy výstupů. To znamená, že to můžou akceptovat a taky nemusí. Můžou se stát některé specifika, takže na ten typ kontraktu prostě je potřeba pohlížet tak, že je tam hodně subjektivní pohled, ačkoliv by tolik být neměl, ale ta protistrana na katastru, ten právník, který tam je, rozhoduje. Ostatní podmínky, to je vlastně podobný. Tady píšu multisig, a většinou ty právní kanceláře, které tyhle to poskytují, tu úschovu, tak umožňují takzvaný multisig, že prostě část toho klíče vlastně máte vy, část oni, a vlastně to jenom dopodepisují, že to není jako standardní úschova, můžete to mít jako standardní úschovu, ale vlastně uschovávají místo finančních prostředků krypto, jakož třeba Bitcoin. Tak, pokračuju dál. Podání na katastr. Většinou v každém realitním procese, když se prostě všechny ty podmínky prostě splnějí, tak se ty listiny předají na katastr v nějaký podobě. Může být listina, může být elektronická, podle toho, jak to ta právní kancelář zpracuje, jestli jsou dodrženy všechny ty parametry, co jsou potřeba. A pokud je všechno správně, tak tady u nás v Čechách na katastru to musí 20 dní ležet, nikdo na to nesmí šáhnout, kouknout nic, a teprve poté může katastr s tím začít pracovat. Co je důležité tady u toho říct? 20 dní ležet, to znamená, že když jsem říkal, že ty lhůty jsou v realitách daleko pomalejší než u toho krypta, i kdyby si prostě kdokoliv udělal na ten katastr, chtěl to urychlit nebo nějak se dohodli mezi sebou ty strany, tak stejně se pod nějakých třeba 23 nebo 24 dní nedostanou na to, než se ta nemovitost na někoho převede. Ten proces je teda v celku dlouhý. Tady u nás v Čechách. Proč tam tato věc je? Je to kvůli tomu, že si politici před pár lety vymysleli nějaký mechanismus, protože se prý stávalo, že se kradou nemovitosti, že se dostali nějaký kupní smlouvy na katastr, oni se převedli, aniž to ty prodávající nevěděli. Tak je to ten důvod je, že mezičase katastrální úřad obešle ty strany, informuje o tom, že ta nemovitost je zaplombovaná a mají na to nějaký takovýhle čas. Moc se to nestává, tato věc, ale podle jednoho prohlášení
jedné takovéhle podobné přednášky se šéfem katastru. A tak nám vlastně bylo řečeno, to už je pár let dozadu, že ta zkrácení té lhuty je vlastně politicky neprostupný, protože by tam by vlastně žádná z politických stran není ochotná si vzít riziko, kdyby náhodou někdo nějakou nemovitost opravdu ukradnul, tak by najednou byly ty špatní, co tohleto bezpečnostní věc tam nastavili. V tom procesu je ještě taková specialita pro realitní makléře, a to je to, že když se tam podávají ty kupní smlouvy na katastr, tak většinou jsou ty prodávající i kupující na nějaký společný vlně. Je to to, co my v Altliftu většinou se snažíme měřit a řešit, tak je bod A a bod B, ale co se děje mezi, je prostě neznámá. To znamená, že pokud se to podá v nějaký okamžik, ty prodávající kupující prostě jsou nadšený třeba z toho prodeje, všechno je v pořádku, v mezičase se může stát cokoliv do toho bodu B, a v tom bodu B může být úplně jiná situace, takže najednou jakoby se ten proces roztrhnul toho prodeje a všechno je jinak. Takže, ale pokud se všechno dospěje správně, tak je tam zápis, je proveden a prostředky se vyplatí prodávajícím, pokud ten zápis není proveden, tak se prostě ty peníze vrátí, to je vlastně takový standardní proces. Na českém katastru jsou vlastně takovýhle obrázky, tady to koukám hrozně neostrý, to není ani vidět. My máme jako katastrální úřad tady v Čechách, má nějakou centralizovanou databázi, kdy ty nemovitosti jsou vlastně viditelné takhle elektronicky, jak vlastníci na internetu, a jedno z jakého katastrálního pracoviště. V zahraničí tohle to tak nebývá, tady já jsem udělal takovouhle specifickou jednu ukázku, ale bohužel to není čitelný. Je to jedna nemovitost, která je tady velmi blízko, kterou jsem zde uvedl. Proto jsou tam tyhle ty lhůty, tady vlastně vidíte informace o řízení, kdy to tam někdo někdy podal, pak je tam mnoho různých kroků a teprve na konci je to provedený a pak obeznámený, obeslaný, takže ten proces je tak, jak je vidět, jak je dlouhý. Bohužel není vidět teda ten detail, bohužel, mělo to k tomu být jedna takový vtip jeden, ale to se dá dělat. Realizace ve světě. Já jsem si tady schválně dal jeden hodně starý slide, a to je, když se o tom začalo bavit kdysi dávno, co se děje ve světě ohledně prodeje nemovitostí za krypto a za bitcoiny a tak. Tohle to je slide asi 3 roky starý, kdy se stalo prostě mnoho různých nemovitostí se prodalo za krypto, mnoho se toho stalo. Později byly dělané takovéhle tabulky, ze začátku se to počítalo, ze začátku ty realizace byly především ve Spojených státech, především v různých judikaturách. Občas se něco realizovalo tady i u nás a lidi to takhle řešili. Později, tady říkám prezentace z roku 2019, byly takovýhle mapy, kde co se ve světě dělo. A teďka jsem chtěl přidat ještě takovýhle slajdy. Od té doby vznikla asociace Crypto versus Reality v Holandsku a ta sdružuje vlastně firmy, které mají něco společného s kryptem a zároveň realitama. To znamená, že firmy, které dělají nějaký projekty, kde tohle to provazují, buď se za to platí, nebo to tokenizují, ty nemovitosti a tak. Těch firm, který vlastně tato asociace sdružuje nebo píše o nich u sebe ve svý ročence, tak je nějaký takovýhle množství. Jo? Je tam vidět, nevím, ty státy, jestli na to vidíte nebo nevidíte, Jakubu, je to čitelný, když se můžete zeptat takhle do první řady, nebo ne? Ani odsud moc ne. Ani tady ne, dobře. Tak ze začátku jsou tam vlastně celý svět, je tam od Asie přes Evropu až po Severní Ameriku, Kanadu. Je tam takovýhle množství prostě firem, které se zaobírají nějakou tokenizací, nějakou úrovní. Bohužel ta asociace neskoumá tu kvalitu provedení. Takže takovýhle množství firem prostě rozebírá a snaží se pracovat s tímhletím tématem. A Česká republika tam má bílý místo na té mapě. Je tam někdo v Polsku, je tam někdo v Maďarsku, na Slovensku taky nic. A je to takovýhle nějaký dlouhý seznam. To znamená, že od té doby se toho událo hodně v rejzování peněz přes krypto do nemovitostí. Já to takhle jenom ukazuju ilustrativně, abyste viděli, jaký je množství firem, které se touhletou problematikou zaobírají.
tady už ty názvy snad jsou vidět, to jsou města, ve kterých se nejvíc obchodují nemovitosti v kryptu, nebo se tokenizují nemovitosti přes různý řešení blockchainový. A jak vidíte, tak jsou to v celku velký města, kde jich je jako, kde to je top, kde jsou ty největší množství, ty největší přísuny. A tady dokonce ta asociace ukazuje, kde má největší přírůst těch projektů a kde pro změnu největší množství pádů. Takže ve Spojených státech, kdy prostě loňský rok i nás ozývali lidi, že mají nějaký projekty ve Spojených státech, by chtěli něco tokenizovat, tak ta vlna evidentně toho bullrunu, který tam sice už finišoval začátkem roku, ještě byl vlastně na vrcholu, tak vyvolala určitou vlnu, kdy 36 nových firm, kanceláří nebo někoho takového začalo s tím pracovat ve Francii, ve Španělsku, ve Spojených státech, Nigérie čím dál víc slyšet. Takže prostě i v Africe se s tím víc pracuje. Ale zase pro změnu Německo, Estonsko, Slovinsko, Lichtensteinsko, Čína. Čína tam je jako jedna kancelář, asi nic nehraje roli, ale už evidentně zaznamenali, že to není, že o to není taková poptávka. Takže tady z tohohle toho pohledu jenom jsem chtěl ukázat, jako jak moc firem se vlastně tímhle tím zaobírá a že to vlastně není něco úplně speciálního. Ten proces je nějak definovaný, akorát ta legislativa, ta judikatura, která je v těch daných krajinách, zemích, tak je různá. A někdy prostě tyhle ty různý lokální bloky tomu prostě úplně nepřejou. Já nevím, jestli to ještě přepnul nebo ne. Taťka. Takže ty nemovitosti, i ta asociace rozebírá vlastně dvě typy nemovitostí, což z pohledu českého práva nejsou dva typy. Jedno je, je to v reálném světě, to jsou nemovitosti opravdu pozemky reální budovy, jako je třeba tato. A pak je to v metaverzu, kdy prostě už se tomu věnují ty některé realitní kanceláře i v metaverzu, v tomhletom pohledu. Akorát tam je nevýhoda toho, že těch metaverzů může být nekonečně mnoho. Takže pak si kupujete sice něco jako realitní biznis, pracujete ve virtuální realitě, to je fajn, ale pokud teďka jich je nějaké množství, nějaké jednotky těch metaverzů, ve kterých se dají kupovat pozemky, ale pokud jich bude víc a víc, tak si kupujete vlastně jenom něco v nějakém virtuálním světě, kterému věříte, že to přežije dál. My už jsme v tom kryptu trochu díl, takže jsme zažili vždycky různý výkyvy, nálad, že je to v pořádku, že to poroste, že tyhle ty firmy budou ty pravý. A co dva roky jsou nový a nový firmy, které jsou ty pravý. Takže se to furt obměňuje. A v těch metaverzích nejčastěji ty lidi, co to kupujou, tak je to kvůli spekulaci. Snaží se spekulovat na tom, pak to prodá dál, ale větší firmy si tam tvoří různý zastoupení a prostě začínají to okupovat, že se snaží, aby jim neujel vlak někde. Ale je tam taky taková zvláštnost, že každý ten svět má různě velký ty pozemky, takže to není tak, že máte jako metry čtvereční nebo stopy, nebo prostě v nějakých palcích nějak měřený, ale každý ten svět má jinak velký ty čtverečky. Na každý ten čtvereček se vezmou různé věci. Většinou se to prodá v NFTčkách. Ten metaverse, tam to není nemovitá věc, ale spíš movitá, takže to prostě je úplně něco jiného. I když, říkám, se tomu věnují tyhle ty kanceláře, regulárně se o tom takhle píše. V tom reálném světě, většinou v těch zemích, které nejsou tady, buď jsou v Evropě, v některých koncích Evropy, co jsem tam ukazoval, nebo jsou v Americe, nebo v té Africe, tak ty procesy bývají jednodušší, nebo tam není třeba zkostnatilost taková toho procesu, protože můžou se některé věci víc automatizovat. Tady u nás je to takový těžší a hlavně my jsme příliš malej rybník na větší řešení. Takže když si někdo udělá, tokenizuje nějakou část, je to možný, ale jde o to, že čeština je jazyk, který používá těch 10 milionů lidí a to je celý, takže jako dá se to nastavit, ale zase ten naše zákonná úprava je taky omezující. Ale jak tady píšu i v tom světě, tak ty omezení místní regulace a bariéry trhu, ty platí i u nás. Místní regulace je, že se musí dělat některé postupy, musí se třeba
řešit ty ověřené podpisy jenom někým, takže když budete chtít, aby někdo něco z Londýna koupil tady u nás, tak on musí buď někam dojít a mít nějaký typ ověřeného podpisu, musí mít nějakou superlegalizaci, musí mít nějaký speciální kusy, které se tady uznávají, které nemusí být zase jinde. A ty bariéry trhu, pokud to dělá přes nějakého prostředníka, tak ten prostředník by měl mít licenci v té dané judikatuře. Takže já mám třeba mám nějakou vázanou živnost tady v Čechách, že můžu dělat realitního makléře, ale podobné vázané živnosti jsou v Německu, jsou jak v Americe, prostě ve všech těch větších zemích, tak jsou nějaký typy vázaných živností, které to můžou dělat. To znamená, že je těžký potom vlastně něco nadefinovat v tom daném území, aby to bylo možné. V České republice je to možné dělat, prodávat ty nemovitosti za krypto a buď jako exkluzivní, nebo podíly na nějakých projektech, což bývá poslední bylo nejčastější. Ty exkluzivní nemovitosti, jestli někdo něco koupí specifického, něco super za Bitcoin nebo za něco takového, může se stát, ale není to takový terno. Nejčastěji o tom lidi přemýšlí jako o přelévání kapitálu tady u nás, že prostě pokud mají nějaký kapitál, který mají v kryptoměnách, chtějí ho převést do nemovitostí, tak se ho snaží takhle udat. Pomocí těchto tokenizací, ty NFTček, se dá vlastně nadefinovat nějaká struktura, ze kterou se dá pracovat, a to bude na dalších slidech. Tady jsem jenom ukázal nějaký počet, nějakou statistiku, počet prodaných NFTček, které jsou realitní jenom v těch metaverzích, kdy tady je vidět, kdy Facebook nastoupil do tohoto prostředí, kdy se přejmenoval na Metu, a tady je zase vidět ten propad, když nám začala tato krize, tak se najednou vlastně tohleto propadlo. To znamená, že hodně těch aktiv, které si lidi myslí, že se v metaverzu si kupují nějaký pozemky, tak to byla velká spekulace a kupovali si vlastně jenom věci, které nepotřebujou, a byly to vlastně jejich zbytné statky. Nebylo to nic, co by prostě potřebovali k žití. Dost často si lidi nemovitosti tady u nás kupují v Čechách, buď pro investici, ale to nejzákladnější je, aby měli kde bydlet, že jo? Aby měli kde žít. V metaverzu asi žít nebudou, pokud se tam nechtějí celý posunout. Ale je vidět, že ten výkyv těch NFTček byl velký, ten hype, a jsme teďka v nějakém drobném útlumu, ale to neznamená, že je úplně špatně, je to spíš o tom, že se teďka tvoří infrastruktura, aby se s tím dalo pracovat dál. A. Tak, co je tokenizace? Víte, kdo ví, co je tokenizace? Hodně, ne všichni. Takže zjednodušeně, tokenizace nemusí být jenom něčeho velkého. Jedna z nejdůležitějších věcí je prostě, že se rozdělí na díly a prostě nějaký aktivum. V tokenizacích jsme si užili jak ty pozitivní chvíle, tak ty negativní. Zažili jsme si ty různý projekty, které tady zkrachovaly. Většinou zkrachovaly na otázce důvěry v ten daný produkt nebo v tom nastavení. Rozdělování těch nemovitostí na ty tokeny, dá se to rozdělovat na nějaký jednotlivý ty konkrétní díly, dá se to rozdělovat jako NFTčka, jak se to neprodává nejčastěji, že ty bytové jednotky mají nějakou výměru, ten podíl je potom v hlasování na těch celých domech, dá se s tím takhle nějak pracovat, jako se dají úplně stejně tokenizovat všechny možné věci. To bych byl na přednášce někoho, kdo už teďka zkrachoval, kdybych říkal o těch všech věcech, co se bude tokenizovat, jak budeme tokenizovat, já ani nevím, co můžu radši říct, radši to neřeknu, kdo konkrétně, ale pro nás je důležitý tokenizace s integritou, to znamená, že tak, že to myslíme vážně a nemyslíme to jako podvod. Těch podvodů v tomhle tom bylo hodně. Důležitý je, pokud se tokenizují nějaké nemovitosti a myslí to někdo vážně a koncepčně, tak musí uvažovat i o nějakém rozdělení a nějakém rozfázovávání, kdo to bude řídit, kdo to bude hlídat. My jsme si prošli nějakým mechanismem různých DAO projektů, kdy jsme měli DAO, který zastřešovalo nějaký projekt s hrama, a nastavili jsme na to ty všechny různé právní věci, kdy jsme si vlastně udělali různý kopita na takovéhle věci. Zjistilo se, že potom nakonec v těch nemovitostech je docela důležitá věc, aby to DAO bylo zastoupenou nějakou firmou, aby ta firma mohla ty nemovitosti koupit. Že vlastně fyzicky má nějaká firma nebo nějaká instituce koupený ty nemovitosti nebo ty, co tam mají. A ty potom můžou, o to se někdo stará,
a ty nemovitosti se potom rozděluje ten zisk, no podle toho, jak je to nastavený v té tokenomice, tak jak je to nastavený, tak se podle toho to rozděluje. Důležitý je, aby všechny ty otázky, všechny ty části byly transparentní a aby to nastavení bylo správně. Tady chci jenom podtrhnout to slovo integrita, protože hodně těch projektech bylo nastaveno to, že to nikdo vlastně neměl v těch projektech, které byly neúspěšní, tak to byly většinou tak, že jste jim neviděli pod karty, neviděli jste v blockchainu vlastně nic, nedalo se to nikde směnit moc, nedalo se s tím moc pracovat a tady je to nastavení, je to velmi nebezpečné. V těch realitách jako takových se bavíme o větších penězích a v různých limitech a je potřeba s tím prostě nějak takhle pracovat. Tady bych se asi zastavil spíš, jestli máte nějaké otázky k těm tokenizacím, protože tam je to podle mě hodně specifický, tak jestli máte nějaké dotazy k tomu, co vás k tomu napadlo, těch nemovitostí, nebo nějakou konkrétnější věc k tomuhle, nebo jestli máte něco k nemovitostí. Proč? Kurva. Proč si myslíš, že je ubytek byť malej těch firm, které se věnují nemovitostem a kryptu v Německu? Když, nebo jak si to vysvětluješ? Protože zrovna v Německu na to mají banky licenci už poměrně dlouho, aby to mohli dělat, takže bych čekal, že bude ten trh etablovaný. Znamená to, že tam není ta poptávka a tak naopak ty firmy vyskákaly v roce 2016 a teď z toho trhu odchází, zatímco v Americe to funguje líp? Čím to může být? Podle mého názoru a podle toho, jak to vidím na německém trhu, který byl vždycky hodně konzervativní realitně, tak Němci do toho opravdu vstoupili prostě dřív do těchto projektů a s tím, že tyhle ty věci těma bullrunama prostě se hodně se zvýšila poptávka po těchto oblastech, ale jak bullrun prostě opadnul, tak ta poptávka už není taková. Takže my, když jsme tohleto se snažili s tím pracovat, tak u těch tokenů, konkrétně u nemovitostí, je to o tom, že ty projekty, když prostě přejde nějaký bullrun, tak najednou všichni lidi vyjdou z krypta a najednou všechny ty věci prostě postupně přestane o to být takový zájem. U toho trhu, kdybych to teda srovnal, kdybych teda řekl, když se bavíme o té poptávce a o těch trzích, tak nemovitostní trhy jsou teďka na tom vlastně dost podobně, jak krypto, možná ještě o trošku hůř. Jo, takže teďka tady u nás třeba v Čechách konkrétně, protože postupně se zvyšovaly úrokové sazby a postupně vlastně lidi, kteří si kupovali nemovitosti na hypotéky, tak ten trh jako takovej se postupně zvyšuje vlastně počet inzerátů, který jsou, počet vlastně ta nabídka se zvyšuje a docela výrazně je to vidět ve všech lokalitách. Tady v Praze si už konečně můžete vybrat, jaký byt chcete, pokud se na něj máte peníze, najednou se ukázalo těch nemovitostí ve velkém množství. Já to sleduju docela podrobně vlastně od toho okamžiku, kdy Česká národní banka postupně zvyšovala úrokové sazby a to navýšení toho trhu. A kdy vlastně postupně se k tomu přidávají vlastně nemovitosti, když lidi nemají na splácení hypoték a těchto těch věcí, takže se vlastně ta nabídka pořád zvyšuje, ale ta poptávka je vlastně vcelku nízká, protože to bydlení jako takový si běžní lidi úplně nemůžou dovolit. A pro vaši představu, jako kdybych dělal jen takový příklad, tady v Praze, když byste měli byt třeba za nějakých 10,5 milionů, tak jste dřív zaplatili za hypotéku třeba na 30 let fixaci něco kolem 30 tisíc za splátku a teď je to přes 50. A plus potřebujete mít třeba 2 miliony svý a najednou prostě je to nedostupný, to bydlení. A protože se tyhle ty lidi dostali ještě k té nabídce, tak ten trh je takovýhle. U toho krypta většinou v toho nemáte tolik peněz, nebo není to vlastně až takhle životní, takže ty nemovitosti, ty trhy jsou prostě takhle postavený. U těch nemovitostí teďka bude o ně postupně větší zájem, až se ty cenové hladiny budou trochu víc propadat, a tak budou lidi přelejvat víc ty aktiva do těch nemovitostí. Trošku se stala teďka mimořádnost před víkendem, Česká národní banka vlastně jedno z těch pravidel, který omezovala ty hypotéky, tak ho zrušila od července, takže se to trošičku přilepší tenhle ten trh, ale myslím si, že ty cenové hladiny stejně sklouznou dolů. Takže si myslím, že to bude zajímavější.
ohledně těch přelejvání aktiv. A u těch developerských projektů nebo u těchto těch projektů, kteří to chtějí tokenizovat, dost často je to o tom, že mají něco, co normálně není tolik prodatelný, tak se snaží najít nějakou další jinou cestu, jak to vymyslet, ale v těch zahraničních legislativách si myslím, že je to jednodušší to právně podchytit a nastavit, a tady u nás jsme prostě příliš malý trh, když se něco náhodou povede, když se něco udělá, tak je kolem toho v celku velký halo, ale jak jste viděli podle těch listů, tak v zahraničí je to vlastně v celku běžný. Má někdo další otázku? Díky. Jak moc se to dá škálovat? Jsem třeba developer, postavím 200 bitů a chci prostě tokenizovat nejspíš nějakou formu jako semi-fungible NFTček nebo něco takového. Můžu to teda udělat jako jedna legální entita a český SROčko nebo kdokoliv jiný. Rozdíl je to, že každý bit bude reprezentovaný jiným tokenem, teda, který ale furt já budu spravovat pod nějakou jako jednou entitou, abych ideálně ani nemusel jakoby platit to technické řešení vlastně na každý nějaký hodně složitý, ale jednodušší. A případně, jak pak můžu vyplácet z toho zisk těm token holderům, když třeba to chci udělat nějakou formou toho timesharu, co dneska docela frčí u těch nemovitostí, nebo vůbec, že prostě si někdo koupí setinu bytu, ale chce prostě samozřejmě z toho dostat peníze z toho nájmu, tak jaká jim to můžu pak vyplatit? Tak to je vlastně jedna z těch konkrétních možností. Jo. Je to o tom nastavení, dá se nastavit hrozně moc různých variant. Jo. Dá se nastavit to, že člověk to nebude brát jako NFTčko, může to rozdělit na nějaký podíly, které jsou stejný, má vlastně potom jak procenta nebo nějaký věci. Může to nastavit těma NFTčkama, ale je to o tom, jak si to nastaví a jak to promyslí celou tu myšlenku, jako vyplácení nějakého podílu není žádný problém. Jo. To se dá nastavit. Ale ty řešení jsou prostě složitější. U těch NFTček, když jsou to jenom obrázky, vyplácí se něco menšího, tak v těch nastaveních toho není tolik. Jo. Potom dál je to podle velikosti toho projektu. Pokud ten projekt bude menší a pokud chci mít nějakých proměn, které chci, aby mi v tom fungovalo, tak to není tak složitý. Pokud budu chtít mít nějaký velký projekt a budu přemýšlet o hlasování, že jo, jak tam budou hlasovat, o těchto těch věcech a prostě další a další nápady, které tam vystanou, tak je potom dobrý, aby to dalo nějak spravovalo a nějak řešilo. Je lepší, když to má ta jedna entita, pokud těch entit bude víc, zase potom je to o tom investorovi, jak to vidí právně, jo, ten náhled daňově, myslím. Jo, jestli tu entitu kam posune, jak si to nastaví. Je to v celku jakoby takové rozhodnutí, něco jako pro realitního makléře, prohlášení vlastníka je taky v celku pevná věc, která se ale taky dá měnit, že jo. Ale většina lidí má prohlášení vlastníka, má ho tam od 90. let, ví, že ty byty nesedí, že jsou různě předělaný, má tam hodně 2+1, ono jsou to stejně 3KKčka, no ale je to, ale prostě je to toleruje, protože ví, že s tím je docela dost práce to předělat. Takže dá se s tímhle tím pracovat, nejdůležitější v tom je to nastavování, nastavování těch věcí, prostě ty nuance, jo, aby to dávalo smysl, jo. Nepřestřelit třeba nějaké očekávání, je potřeba si to nechat spočítat, jako opravdu matematicky dobře prořešit, tím se teda v Altlitu teda zabýváme teda taky, že aby se nastavovaly ty věci, aby to dávalo smysl, aby to bylo udržitelné. Protože taky určitě víte, že jednou jste v tom projektu nahoře, jednou dole a ten projekt je v nějaký té fázi a vy musíte být v zisku vlastně v těch všech fázích, že? Nějak to udržet a aby to nemuselo, aby to nekrachlo, že? Tata věc. Aby to nedopadlo třeba Celsius, co já vím. Zdravím, já jsem tady za vývojáře, takže za tu technickou stránku, který takovýhle NFTčka a podobné věci dělají. Jenom otázka k tomu biznesovému procesu ještě, když se vezmeme ten standardní nemovitostí. Už jsme se posunuli někam, že třeba zástavy, uvolňování za zástav a podobně, že tam můžeme nahradit ty notáře a advokáty a tak, že použijeme ty technologie, které nám blockchain přináší, ať už multisigy, anebo nějaký jako automatizovaný escrow a podobně. Už jsme na to biznesově jakoby zralí, že ty technologie, které my tady máme, můžeme vám je dát, tak jako použijeme. Biznisově můžeme být nastavený, jak chceme. Myslím si, že na tohle to byla docela dobrá přednáška dneska v 10 dopoledne o NFTčkách, obrázcích a o tom, jak na to nahlíží český soudy, potom na to právo a hlavně katastrální úřad. A katastrální úřad má rád tu historii. Myslím si, že to Rakousko-Uhersko
se propisuje v základu a potom dál, takže když se bavím teda o těch zástavách, zástavních smlouvách, tak prostě jsme pořád v tom starém systému. Jestli to byla ta otázka. Jo, díky, já jsem moc jako nechtěl tady šťourat do katastru, i když známe země, kde teda katastr dali na blockchain, ale to jako nebyla ambice tady, teda to ne, ale spíš jako otázka k tomu standardnímu procesu nákupu nemovitosti, kde se to dá tomu advokátovi, že jo, ta zástava, jo, a přitom všichni tady jako víme, že se dají použít multisiky, jo, tak. Cože? Jo, tak jenom velmi rychle, tak máme už krátký čas, jak mi bylo řečeno, takže ty advokátní kanceláře, pokud to v jejich procesu, jestli pokud to můžou ovlivnit oni, a nemusí se teda věc předávat na katastr, protože zástavní smlouva pak jde na katastr, ale to rozhodnutí, jestli se splnily nějaké podmínky, pokud ta kancelář je to ochotná dělat, že úschovy dělají advokáti a dělají to notáři a je to takhle nastavený, tak tam jde jenom o to, že to prostě kdo ty listiny podrží, kdo ty listiny bude mít u sebe. Jo? To nemusí být advokát, to nemusí být notář. Ale ty listiny někdo někde musí mít. Takže jestli ta otázka na tohle to, důležitý je, aby ten někdo tomu prostě rozuměl. Pokud by to mělo být ve smart kontraktu, tak se to nějak musí dostat na ten katastr. Nějak. Jo, ty listiny. Někdo je tam musí dopravit. Nebo musí být v elektronické podobě. Takhle to myslíte, nebo jinak? Pak si to řekneme potom, jo? Dobře. Jednodušeně. Tak já jsem tady přeskočil, protože čas běží. Další výhody blockchainu, tam je jasný, že máme nějaký časový razítko, který určuje, kdy se ty stavy staly, že se dají nahrávat různý dokumenty, to víme asi kde kdo. Já se posunu dál teda k těm dotazům obecnějším a k těm věcem. Tady jsem ukázal jenom QR kód, to je vlastně adresa na nás, kdybyste měli nějaký podrobnější dotazy, dlouhosáhlejší, co byste rádi. Tak to je sem. Spíš, jestli máte nějaké otázky, které jsou třeba nejenom k tomuhle jednomu dotazu, ale které by byly prostě nějaký obecnější, kdyby vás něco zaujalo, jak k tomu nemovitostním prostředí, tak v tom prostředí toho krypta a to těch možných nastavení. Máte někdo nějakou otázku, nebo někoho něco zaujalo, nebo ne? A nebo spíte? Dobrá. Já chtěl jsem jenom tady říct na závěr, od kolegů jsem dostal informaci, že pokud tady z té akce se dohodneme s nějakýma třema nějakýma subjektama prvníma, tak jsme ochotní, teda ne třema, ale s nějakýma subjektama, tak jsme ochotní jim dát 2 hodiny nějaký konzultační zdarma, když se tady dohodneme na nějakých věcech jako bonus tady z té akce. Tak to je jenom, co jsem chtěl říct od kolegů. Pokud je to všechno, pokud vás nikoho nic nezajímá, nebo ne to, tak já bych to ukončil, poděkoval vám. Tady vám ještě dám jednoho tuleně na závěr, abyste to měli trochu obveselený. No, popřeju pěkný den.